Téměř 70% dnešní populace má díky sedavému způsobu života problémy s páteří a bolestmi zad. Do boje proti této civilizační chorobě vyrazili výrobci a prodejci židlí s programem Zdravé sezení. Jejich židle jsou speciálně vyvinuty, aby i při dlouhodobém sezení zajistili maximální pohodlí. Už 20 let se v tomto oboru etabluje společnost AZ Toral Staré Město. Věrna svému názvu poskytuje v oblasti zdravého sezení kompletní servis od odborného poradenství přes bezplatnou týdenní zápůjčku židlí k vyzkoušení až po prodej a záruční i pozáruční servis. O tom, že se unikátní židle i přes svou vyšší pořizovací cenu vyplatí, se už přesvědčili nejen běžní zákazníci, ale i mnohé významné instituce a firmy. Před 2 lety, kdy jsme se rozhodli přestěhovat naši konstrukční kancelář ze starých prostor do nových, jsme zvažovali nákup nových židlí. My jsme se pro tuto variantu nakonec rozhodli, protože zdraví našich zaměstnanců a spokojenost našich zaměstnanců je prvořadá a myslím, že tohoto rozhodnutí nelitujeme, protože to výrazně zlepšilo pracovní podmínky našich konstruktérů. Pomyslnou vlajkovou lodí zdravých židlí je v současnosti model Therapia, který je zkonstruován podle posledních poznatků předních evropských fyzioterapeutů pro zdravé držení těla. Určena je zejména pro dlouhodobou kancelářskou práci na počítači, úřady, studovny, nepřetržitá dispečerská pracoviště, ale také pro domácí pracovny. Chcete-li předejít problémům s páteří a bolestem zad, navštivte prodejnu AZ Toral ve Starém Městě nebo se domluvte na návštěvě u vás. Získáte užitečné informace o zdravém sezení a z široké nabídky židlí si dozajista vyberete.